rychlejší. Že jsem byl pomalej, já vím, že jsem byl pomalej, no jo, ona je taková šťouplá, ona je taková pídělka. No jasný. No, zastav se. Ona už je tady. Co kdybychom to zazátkovali a nechali uvrátit? Proč? Dala bys to pozadu? To mě trvá. Zkus to, stáhni to zkus, jestli to dáš pozadu, Peťko. Já jsem to dal pozadu. Fakt? To jde, to je Jo, lehký. a je to pozadu lehčí? Strejdu, můžu se zeptat, nevíš, kde je teta Jana? No jako, Nevím. musíme to přijít, asi to vyhrne. Musíš se alternovat špičkama dozadu. No. Jo, no dáš je pod sebou ruku, ty vole, to je luxus. To já jsem neohlaně loket. Ještě se zvedne. Hlavně to nedávej na Facebook. Jo, Na YouTube. to nebude na Facebooku. Neboj On tam má se. kameru! On tam má kameru, Peti! Peti, usmívej se. Maria. Vy mě zničíte, já už mám... jsem unavená. A dáš to ještě dolů? Jako zpátky? No. A po zádech. Po zádech. Po zádech. Jirka šel po zádech. A bylo to rychlejší. Jo, mu to šlo lepší, protože se odrážel od toho stropu. Jo. Zkus to. Vy mě zničíte. Pojď. Nebudeš mít proč spát. Ty jo, Poledním. jí to jde ale, že celkem. Ty dobrý. Ty vole. Už nemůžu. Já Musíš už se od vrchu odrážet. nemám síl. Zkus to vrchem, no, vidíš to. Jsi jak mimozemšťan. No jasný. Takový mi stojí vlasy, jak jsi takhle. Ty jo. Ještě. Pojď ještě kousek. Ne, Nepomáhej, ještě kousek, pojď, no vidíš. A už je tady na koncu. Ježišmarja. Nechci tady pomoct. Co? Po čtyřech. Přemýšlíme, jestli existuje ještě nějaký způsob. Ne. Co jsi neprovedla? A dá chodí po 4. Tam už se nevleze, ne? Počkej, já Se dá to nevleze dál ani malej, já ne? po 4. Dál to malej Adam, ne po 4. Adam, ale No a ne. co, tak když to dala Já Adam, tam proč by to nedala nevlezu. Peťka? Co Peťko, dala bys to po 4? No fakt, Adam to normálně prolezl po 4 tam a zpátky. Že ti čuměli. Já se nezvednu na zadek. Počkej, ty máš... Ona se nezvedne na svou velkou pupu. Ona má tu velkou pupu. A zkuste to. Když tam někdo vleze, tak tu